Je dost možné, že host, jenž přibyl do penzionu na Čechách z jara, okouzlený jeho restaurantem, zdrží se až do léta. I tehdy neprohloupí a pokud se odváží zvednout se od svého stolu a vyrazit na špacír, když si ovšem předtím stůl na oběd či večeři zarezervoval, okolní krajina, požehnaná létem, mu nabídne další pestrou paletu atrakcí. Procházka ke skalnímu útvaru 4 Palice vede stínem lesa. Důležitá okolnost. Cesta, jež pokračuje dál ke skamenělému zámku, lemována je mnoha balvany. Usednout na takový balvan pod korunami borovic bych sice nedoporučoval na podzim, to by už studil, ale v létě příjemně chladí. Snad nemusím zdůrazňovat, že kraj je protkán množstvím cyklostezek a jak je známo, na kole toho člověk stihne více a ještě může být první u večeře. Lovecký zámeček Karlštejn. I příznivci golfu nebudou zde strádat. Tento kraj poskytuje možnost ukojit i tuto vášeň na malém, ale milém hřišti golfklubu Svratka. A pak cestou z golfu lehce uondán a uznojen zatouží jeden po letní aktivitě nejoblibovanější – koupání. Milovský rybník. O něco blíže penzionu je možno nořit se do rybníka Panského. Avšak v létě v skutku párném netřeba se nikam štrachat. Vrhněte se rovnou do bystrých vod řeky Svratky, jež plyne přímo pod okny. Vždyť nad splavem lze i plovat. Osvěžení vylezete na břeh a zjistíte, že vám hezky vyhládlo. A o to přece šlo.